Všetci ujeli, zdrhli, jak kdyby něco šlohli. Ani neřekli, že mizijou. Tak si to tady šlapu na buň sám. Snad tam někdo bude. Jo, Bouši, a to máš fakt takovou výbornou paměť, nebo to máš napsané? Ježíš, Marek. Jo, kluci. Buju? Ano, ano. A potom? Přesně. Vidím. Tak, ty jsi ještě říkal, že nikam nepojedeš. Právě, ba naopak, slyšel jsem tě, že jsi nachcípaný. Takže jsi se překonal vlastně. Takže slunko je tamhle. A jsou kde? Na Brdu. No, tam, na Brdu. Tady, na Brdu. Na Brdu. Ale tam nebude, nic vidět. Počkej, ukaž. To je blbé, že chodit na kraj s tím? Ale není. Co? Mně jo? No. Já už jak jsou postarší člověk. Už to není, co to bývalo. Člověk se zvykne. Na všechno se dá zvyknout. A je na smrt. První? Co už naděláš, když už tam budeš? Nic! Chlebíček od Vladimíra HPH. To se to bude papat. Dušan, son. A ty šušně neukazuj. Ukaž, nějaké spojení pěkné. Paráda je to. Má to chybičku. Tak znova. Znova, pánové, znova. Máš zapnout sednáctku. To je na kávu, to funguje na kávu. To se naleje do toho sedníku jen z vrchu a pak to jede. Jako sítko na čaj. 817 vadus. No. To je pořádné rádio, já ho mám ale tady to. Vykládala jsi mi o bílé fixce nebo žluté, že tam máte 817 váš pitníky. Nemáš to udělané, máš to už opadlý. Žádné pončíky tam nemáš. Pojď to vrtáčkem taky zápichy.